Bacon z Taxipos. Takže po dlouhé době z Robloxu ještě budeme natáčet jedno videjko, které taky to dneska vyjde. A hraju to po dlouhé už době, nevím, co to mám za auta. No, možná toto. Už to hraju po dlouhé době, snad to vyjde. OK, tak jedeme. Koľko to má? 3,3, no tak ako môžem vybrať od týpka. Od týpku, ja neviem, co to je. Týpka. Nechápu, jak zviesla sa do mého auta, ale však dobre. Can you take my hard? Yes, jo. Já nebudu stát na toto červené, keď mi teda dal pokuty, tak to je dobré. My tu máme brinku. Nevím to vystavit. Já se kašlu na tu séru, ale... Takže. Destináciu jsem zas, jak vždycky prejel. Jupi! No dobré, dneska půjdeme se kouknout do shopu. Jak to tam vypadá. A jaké auto si můžeme koupit, tak na ňu si dneska našetríme. Mám 35 000 peněz. Alebo dolarů. Co na to bude? Dlouho jsem už nemohla natáčet videjka kvůli tému, lebo jsem byl chorý. Máte to čud na mě. Jako ještě. Nic. To je nějaká rodinka. No to ví, tak se vejdu k nám do auta. We need a budget. Máme malinké autíčko. Vezmeme malinké, takže... Co to je? Celá mapička. OK, a my potřebujeme se vrátit zpátky, takže takže asi takto nějak. Snad. Je to už tady kufr? Dobře, no. Tam to musím jet. Zle se tu orientuju, takže co to je na... No, takže nic, je tu nepřijďme traxík. Hej, ale jeď! No, má štěstí. Kamo, Black Panther. Hej, ale vysedaj! Aha, Fkem. Paráda. Elevator. To je toto. Výtah. Je tady. No daj, jaké máš auta? No, dobrá, to ne. To je normální taxikár, ale já potřebuji nějaký specialit. Office level 1. Locker. Takže koupím si nebylo by špatné, nějak si, ale nevím, jak se to koupí. Office level 3. Nevím, tady se dá víc lidé. Nevím. Tento podá víc, ne. Také driftící, toto je to jsem neučil. Toto. Zase určitě ne. Toto. Koupíme to. Modifikaci. To je dám. To je kůre. Kamo, čo já desu zas. Jako táto mám jít? Já si můžu koupit větší garáž. 28 000 jsem do toho. Kámo. Velká. Jo, a už to se teda... exit. Musím dát.
Jo, tak to Lamborghini, jo. OK, máme nové autíčko. Snad to bude dobré. Jeď. A jdeme pro tu velikáznou rodinku. Takže jedeme a odbočíme a tu je ta velká rodinka. Ne, malinké auto. Jo, táto to byla vlastně. Kámo, tak jaké auto si mám koupit a ještě jsme sem vešli. Jo, co to je? Co to je? Jaj? Let's go! Teleport! Aha, jsem tu. Hello, goodbye. Ne, hello. Nevím, co to načukám. That's funny. Co tu mám robinkat? Teď vám mám dojít. Ale čo to tu mám robiť? Dobre, spavneme si moje autíčko. Ideme zase do shopu. Jeď. Tady si zastavím. Víš. Tady Harold. New car. Limited. Limitovan. Kamu tu nic. No dám toto. All cars stars. Tak jak mám si na to našetřit? Opět level 3 a já mám koliko level? Level done. Sell? This is sell. Yes. What is this? Sell. Sell. To není auto. Dobre. No. Takže. Nad jsme se to nějak dozvěděli už. Jsem hodil lampu. Se dá. Kam to se dá zhodit lampa? Ty si úplně spadne. Už spadla. Dobre, ale ja tu nebudu robiť blbostičky, ja jdu pro ľudí. Čaute. Poďte nastúpiť. Tam sú to 4. Narazím. Tam sú z 5. Nemôžu. Ne. No tu iba jezdit len tak asi. Ale musím vydělat. Jupi! Konečně kam to chce jet. No, takže parádna jízda, rychlovka, kiláček.
Yes? Kámo. Proč si mi nemohl hledat více? Já hlavně dávat ty odběry. Potřebuji jich, aby jsme mohli liveovat. Tento má 3 hvězdičky, to bychom mohli. Kámo, jaký zas máš problém? I'm sorry, your card rating is too low, kámošku. Tak ale co chceme za auto, co chceme nějaké toto? Tu není Lamborghini, aby nasedli? Jupi. Kam ty chceš? Člověk nebudeš vyprávět to, co nechcel. Já chceš jít hned tady, tu stavebniny. A ty chceš zase na tudy konec. Kamu je tu jedím? Hole dole. Jaj. Napište do komentáru, že jaké videjko mám natočit z Robloxu. Jakou hru. Aby jsem věděl. Lebo další už mám, ale další co bude, tak mi napište po tento komentář. Však točíme 12 minut. Jupi, už mám toľko peněz a čo? A to budu asi točit len? Dobre, čo nájdeme niekoho dobrého? Hned aby to je, co ukážu, jedeme. Počkaj, sa radšej kouknu na mapku. Tam jsme. Já, no tak tam nejdu, to mi bude na nic. Jsem vysedl z auta. No zase kámo, nepochoduj mi sama postavičko. Lepší. Kamera. Ukáž, už to nebudu vypadat, počkej. Sorry, we can You pump out housing with one. Není to, ale čo to je? Čo to je? Dobré, jdem pro dalšího. Kam tento projekt nějaký shotgun? Jdete? No pojďte. No, to je dobré. Jsou pojede zase na druhý konec. Ne. Upí, konečně, přijel jsem to. Vadačka. Hej, víte, jak byl ten západ, že Mike Tyson proti Jake Paulovi, alebo naopak mu to povedať, Jake Paul proti Mike Tysonovi. Komu jste držali palce? Napište mi do komentáru. Já nevím, kam jedu. No pojď. Jupi, já sedla mi. O, to je dobré blízko. Kam díky, ušetřila se. Ale řekl se kopat, no, drifting fast. Má fast dobré zkušenosti z řídictví. Jo, nám by dal nějaký basic turbo.
Rupy. Zkusíme jít sem. Unlock at the office. Aha, on můžeš hej volat už. Já nevím, jak se tu sbírají levely, nevím, kde to mám kouknout si. Nevím, kam tu jet. No, dobře, tak to rovno. Já tě doženu. Policej. Já se musím odbláčet. Nevadí. Sedaj. Já nebudu stát v frontě, alebo co to je? Hotovo, ne. Relatikonuj. Už to můžu. Oh my god. Jelové. Kamo, lesy, toto už neuznají, že to je za autíčko, alebo je to také. Tak než já nevím co. Picne. Ale já tam nejdem. Já jdu ven. Co tam piču? Kopeli, já se udělal tak. Autícko, toto. A čo? Můžeme už vyzvědět jsem ti rodinky velké. Kolko to má? 3,6. Jo, jdeme si pro nějakou rodinku. Tak, a čo budeme vyzvedávat velké? Hodiny. A maximálně 4. Lebo tak jsem nařídil. Ale já jsem takhle nařídil. To oni tak nařídili. A ty to se tam určitě vejdu. Komu mě už asi z nich picne. Vy? Co na to povíte? Na moje autíčko. Taky běžte preč. A jak chcete, co si mám koupit nějakou limuzínu? Abyste se tam změstili 5. Víte, já si musím kupovat tam do tyto hry limuzínu. No. Zase toto nějak a vy už půjdete na 100%. Tam policajti do mě nabůrali. Já si začnu po mně houkat, já nevím, já to nestrhnu. Já mám tak, že ono popadalo listí, keď se mi bude to narazit. A to keď narazím do opravdového stromu, tak asi víte, co se stane. Všetko. No, prostě víte. Tu jsem byl. Nechci. Nevejdu. Všetci sa to nevejdu. Hej, já už vím tejto hry aj driftit. Koukajte. Mini drift. Dobře, už nebaví robit. Táto ne. Ne. Jo, vy půjdete, vy na 100% půjdete. Ale si... A Leslie, včil nepůjdu. Tyto. Ne, ty určitě na 100% nepůjdu, co jsem říkala. Leslie nepůjdu další, kde jsou 2. Alebo 3. Tak už končím videjko. Kamo. Musím nasednout do mojej limuzíny, tak máme to tu. Takže čaute lidi, takže končím videjko dneska. Toto by možno prvýkrát aj naposledy, co jsem toto hrál, lebo jako, ale natočíme z toho ještě videjko, ale asi poslednýkrát, možno už vůbec. Táto hra je divná, lebo já to mám pro 4 ľudí
Hej, zase mi budeš tam chodit? 4 ľudí a oni sa tam nechcú 2. Alebo ja neviem, co to je. Sami chodí panáček, zrazu čo co to má znamenať. Dobre, takže čaute lidi.